Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u dalšího speciálního dílu Jdeme žrát. Nebudete tomu věřit, ale ano, podařilo se to. Koupil jsem si balíček MRE, Meal Ready to Eat, neboli potravinovou dávku pro vojáky. A dneska tu konečně asi po roce nebo po dvou letech možná, co o to prosíte, máme recenzi tady té věcičky. Pokud nevíte, co to je a nestačí vám to krátké vysvětlení, které jsem vám teď podal, tak tohle je víceméně balíček jídla a různých dalších potřebných věcí, které normálnímu vojákovi, aktuálně asi polské armády, stačí na jeden den přežití. To znamená, že to obsahuje nějaké jedno velké jídlo, jednu polévku, nějaké drobnosti, bonbonky, cukrovinky, vitamíny, nějaké rozpustné pití a základní věci na přežití jako ohřev, dezinfekci vody a podobně. Když se podíváme na obal, tak vidíme, že to vyrobila společnost Arpol, což je polská společnost, která podobné věci vyrábí, jestli jsem to správně pochopil, tak i pro polskou armádu a ona se to prodává i v normálních army shopech. To znamená, že tohle si to normálně koupíte někde na internetu. Žádný konkrétní odkaz vám tentokrát dávat nebudu, protože za prvý se v těch MREčkách nevyznám a za druhý ten obchod, ve kterým jsem kupoval, vám bohužel doporučit nemůžu, protože poprvé, když jsem to objednával, tak jsem s tím měl problémy. Takže dneska žádná reklama zdarma bohužel nebude. Z přední strany vidíme polský nápis Střelecký paket živnoš Ciovi, nevím jestli se to čte takhle, asi ne, ale budíš. Anglický Shooters Food Packet, na zadní straně je česká nálepka, která nám říká, že je to střelecká potravinová dávka SPŽ MRE 2. Tato věc stojí 220 Kč, což je asi docela dost. Ale na druhou stranu tady píšou, že je tady to opravdu spousta a je to zase věc, která je určená pro specifický použití a myslím si, že lidi, kteří tohle používají, tak vědí proč. Každopádně ale dost řečí a pojďme si to nějak otevřít a podívat se, co je uvnitř. Tak, nevím, jak to otevřu, asi k tomu budu potřebovat nějaký nůž. Použijem vojenský nůžky na manikúru. Doufám, že tam nic nepoškodím. Teda. A takhle to tam vypadá. Už tam nic nezbylo, jak vidíte. Ale docela dobrý pitlík, kdybych někde ztroskotal, to asi použiju jako vak na vodu nebo na něco jiného možná, ale dobrý vak. Nevím ani jak začít, mám nějakou vodu 45 ml. Já se přiznám, že jsem trošičku četl ten návod nebo ty instrukce tady jak jsou. Když instrukce tady moc nejsou, spíš je tady nějaký popis toho, co uvnitř je. Takže trošičku už tuším. Tak, tady máme hlavní jídlo, což je maďarský guláš. Guláš volový v sosie vegierském. Maso volové, to je hovězí, ne? Tady v složení píšou, v českém složení, že je to vepřový maso. Nejsem si jistý, je možný, že polský vůl je prase, ale asi ne. Třeba to bude špatný překlad. Každopádně tohle by mělo být asi hovězí guláš, což zní líp než vepřový guláš asi. A je to v takové mističce a musíme přijít na to, jak to ohřát. Mrkněte se, co tu máme. Máme tady příbory, přátel, i ubrousek. Normálně si představte, že polská armáda se stará o svoje vojáky líp než většina českých restauračních podniků. To je asi trošku k zamyšlení. Máme tady instrukci, takže asi věděli, kdo to bude používat. Člověk, který si to asi není schopný domyslet. Budeme potřebovat určitě vodu. Tohle to asi používat nebudeme, protože tohle je vak pro dezinfekci vody, což se asi možná bude hodit, až přijde zombie apokalypsa a určitě se to někam schovám tedy. Vložte nerozbalený sáček s jídlem do ohřívacího sáčku. To je nějaká vložka, nevím jestli tam má být nebo jestli mám vyndat. Nahoře otevři ohřívací sáček a vlož do něj nerozbalený balíček s jídlem. Sáček otevřen, balíček vložen. Přidej vodu do sáčku, 45 ml. Jak ale otevřu tu vodu? Jo, tír hír. Takže trhat tady. Teď to nerozbít, protože tam je to přesně naměřený 45 ml. Do p***le. Přátelé, v tuhle chvíli bych asi umřel, protože jsem přišel o svůj ohřev, ale dolejem si to tam. Myslím si, že tohle by mělo být 45 ml. Sakra, ono se to nafukuje. To je docela horký. Asi jsme to měli nejdřív dočíst, co říkáš? Mm-hmm. Jako nechci nic říkat, ale oni nejdřív napíšou, že tam máš vložit vodu. A pak
třetí, čtvrtý a pátý krok, jak to správně vložit, což je trošku asi popletený. Tohle je horký. Takže to vložíme zase do sáčku. Asi. Takhle. A necháme to 12 minut ohřívat. A pak to ochutnáme. A zatím ochutnáme všechno ostatní. Jako nechci nic říkat, ale máme za sebou teprve první jídlo a už to byl hrozně velký fail za mě. Takže se začínám docela obávat, že kdyby začala válka, tak bych asi nepřežil. Tak co tu máme dál? Tohle to je zupa pomidorová instant, což mi asi trošku napovídá, že to je nějaká rajčatová nebo tomatová polévka. Což je zvláštní, protože podle popisu, který byl za prvý na webu a za druhý, který je nalepen na tom obalu, tak by tu měl být boršť. Boršť tu ale nevidím. A vidím tady jenom tu rajčatovou polévku. Každopádně ale pojďme ji asi ochutnat. Pokud půjdete někam do divočiny s MRE balíčkem, tak si určitě vemte nějaký nůžky. To se vypadá hrozně moc zdravě, hrozně moc sexy. Sakra, to je žrádlo. Se cítím normálně, jako bych byl v nějaký italský restauraci. Takhle to, přátelé, vypadá, zalejem to horkou vodou. Myslím si, že to asi stačí. Rozbalíme naše příbory, pěkně zamícháme. Teda. Jsou tam nějaký bylinky sušený, ale nevím, ani to moc nevoní dobře. Ani to moc dobře nevypadá. Jedna věc, která mě ale napadá, že je fajn, že si ohřejete to hlavní jídlo, ale co normálně někde v terénu uděláte tady s tou polévkou. Je možný, že ji můžete šňupat, ale najít normálně nějakou horkou pitnou vodu, to asi bude trošku složitější proces, ale s tím se asi nějak nepočítá. Každopádně, tady to máme krásně práškový. Moc na to nemám chuť popravdě, ale každopádně to musím ochutnat, co když je to ta nejlepší tomatová polévka, kterou jsem kdy měl. Přátelé, doufám, že teď jíte spolu se mnou něco dobrýho, pokud jo, tak vám přijde dobrou chuť a jdeme to ochutnat. Je možný, že se ještě pořádně nerozpustila a je tam pořád spousta prášku uvnitř, což z toho dělá úplně nechutnou věc. Hrozně moc to smrdí. Zkusím vám tu vůni trošičku přiblížit. Představte si psí žrádlo smíchaný s rajčetovou polévkou. Přibližně takhle to asi voní a možná i chutná. Když jsem tam dal víc vody, tak je to pořád takový práškový, hrozně moc hnusný a prostě nechutná věc. Nevím, jak tohle může někdo žrát, sakra. Nevím, jestli bych nad tím takhle ohrnoval nos, kdybych umíral hlady někde v divočině, ale tohle fakt ne, radši si dám asi horkou vodu. Tak polévku máme za sebou, nejenže mě připravili o borš, který mi slibovali, ale ta prášková rajčetová polévka byla prostě hnusná. Úplně v té puse ještě cítím tu hnusnou chuť, ale doufám, že to další, co ochutnáme, že to spraví, protože zatím to nevypadá moc dobře. Tak, co je tohleto? Tohle vypadá docela pěkně. Když si to otevřem, tak je to konzerva tyrolská. Jestli to správně čtu, tak je to mělonka věprzovo-volová sterilizovaná. Takže by to měla být nějaká konzerva s hovězím a vepřovým masem. 75% vepřové maso a 19% hovězí. Podívejte se takhle, jak to vypadá. Pojďme to asi otevřít. Napište mi prosím do komentářů, jestli jsem jedinej, který nenávidí tohleto, když otevře nějakou paštiku nebo nějakou podobnou věc. Já tohleto úplně nesnáším. Tak odendal jsem ten tuk. A co musím říct, že tohleto asi není paštika, že tohle je nějaká prostě masová konzerva. Voní to hrozně dobře. Já se normálně stydím přiznat, ale voní to hrozně krásně masově. Po té polévce na to mám docela i chuť. Kousíček ochutnáme, takhle to nějak vypadá. Zase vám přeju dobrou chuť, pokud je to zrovna k místu. A jdeme na to. Je tam hodně výrazný to vepřový maso. Chuťově to hodně připomíná nějaký aspik. Ale je to dobrý, normálně se to dá jíst. Že tohle to si dokážu představit, že bych někde v terénu v divočině jedl. A normálně mi to fakt chutná. Ještě nechám ochutnat schválně Káťu. Jo, v Káťě to taky chutná. To fakt parádní věcička a zatím teda po té polévce asi nejlepší, co jsme dneska ochutnali. A myslím si, že to pak i dojím. Co máme dál? Máme tu nějaký sušenky. Suchary speciálné SU1.
Piastovský je. Nevím, co to znamená a popravdě nedůvěřuji ani tomu obalu už, protože evidentně mi tam hodili něco úplně jiného, než měli. Myslím si, jestli tohle je kmín, vypadá to tak. A jsou teda fakt jako těžký, ty sušenky. Jsou hodně tvrdý. Docela dobrá chlebová náhražka a místo toho, abyste s sebou tahle nějaký rohlíky nebo prostě nějaký velký chleba, tak tohle je dobrá věc. Navíc jsou 4 v balení. Znamená se podívejte, jak to Káťa skoro dojedla už. Zkusíme to takhle s tou masovou konzervou. A ta masová konzerva je lepší, ale. A co tu máme dál? Cereal and fruit bar. Cranberry flavor. Nějaká ovocná tyčinka. Musíme si ji otevřít. Teda, to jsem nečekal, že bude vypadat takhle. Mrkněte se na ní. Takhle tenká. Pojďme to ochutnat zase. Vždycky to jídlo, co dneska ochutnáváme, tak má úplně jinou konzistenci, než čekám. Ale hrozně moc ovocná a hrozně moc sytná zase. A normálně si dokážu představit, že by mě ta tyčinka na nějakou dobu zasytila. 45% ovoce. A je docela dobrá chuťově. Tak 12 minut už uplynulo. Je to úplně horký. Úplně vařící. Musíme to z toho vyndat. Mrkněte se na to. Ještě to pořád ohřívá. Půjdu to z toho vyndat a myslím si, že už to můžeme ochutnávat. Myslím si, že máme hotovo a pojďme to otevřít. No, nevoní to vůbec špatně. Zkusíme to rozmíchat takhle. A schválně změříme teplotu. 56 stupňů. Parádní horký jídlo. To ten ohřívač mě docela překvapil. Super věc teda. Upřímně, vypadá to docela dobře. A voní to naprosto úžasně. Nečekal jsem, že to bude tak dobře vonět. Když se na to podíváme, tak vidíme, že to je nějaký maso. Není ho tu moc. Ale nějaký kousičky hovězího masa tu jsou. Teď se na jeden mrkněte, jak to vypadá. Úplně jemňoučkej. Já si na ten guláš vezmu lžičku, protože takhle bude asi chutnat líp. Každopádně tady spousta zeleniny, jsou tady nějaký papričky, nějaká mrkev. Když se na to dívám, když to takhle zvedám, tak i toho masa tam není málo teda. Každopádně přátelé, na tohle z toho jste asi čekali celou dobu, takže zase vám přeji dobrou chuť a jdeme to ochutnat. Tohle není vůbec špatný. Prostě každou lžičku, když si naberete, tak vždycky tam je nějaký maso, se na to mrkněte. Takže neměl jsem na začátku pravdu, když jsem říkal, že tam toho masa moc není. Je to tady opravdu spousta. A chuťově je to opravdu dobré. Fakt jsem nečekal, že mi vojenský guláš bude tak moc chutná. Abych se přiznal, tak to chutná líp než v některých českých restauracích. To maso v tom je jemňoučký, úplně se rozpadá v té puse. Fakt skvělý jídlo. Má spousta masa, spousta zeleniny. Výborná chuť, horký jídlo. Takhle nějak si asi představuji dobrý vojenský jídlo. Hlavně ta porce je tady 400 gramů. Takže se z toho fakt jeden velký člověk nají. A upřímně si dokážu představit, že bych tohle jídlo jedl i normálně. Nevím, jestli má cenu tohle hodnotit nějak bodově, ale za mě je to prostě 10. Upřímně čekal jsem, že to vůbec nebude dobrý, ale je to sakra výborný gulášek. Přiznám se, že mám docela dobrou náladu z toho, protože to jsem fakt nečekal, že to bude tak dobrý. A pojďme na to poslední, co tu máme. To jsou různé drobnosti, nápoje a tak. Tohle je jednorázový vylhčený ubrousek, který je mimochodem asi český. Jo, Česká republika výrobce. Parádní. Dodáváme do polské armády ubrousky. Pepř. Sůl. Kofík. Je to dobrý přírodní bonbon s extraktem kávy. A ochutnáme krásně po gulášku. Já mám kávový bonbony rád, nevím proč, ale tenhle ten mi chutná. Pak tu máme další bonbonek s vitamínem C. Takhle to vypadá úplně klasický bonpary. Hrozně moc ovocná chuť. Tohle se byl zrovna bonbon, do kterého si prostě musíte kousnout. A uvnitř má takovou tu ovocnou šťávu, jak některý bonpary bonbony. To je taky dobrý. Takže přátelé, zrovna mi umřela karta a to znamená, že pro dnešní video je to všechno. Doufám, že se vám líbilo. Tady vám vyskočí zase tradiční hlasování, tak mi tam prosím dejte vědět, co si o MRE myslíte, jestli se vám podobné jídlo líbí, jestli vás to nějak zajímá nebo ne. Pokud se vám tohle video líbilo, tak nezapomeňte jako vždycky na palec nahoru. Pokud byste chtěli další ochutnávku MRE nebo něčeho podobného,
což já bych asi moc nechtěl, takže pojďme dát nějakou úplně nesmyslnou hranici lajku, kterou nejspíš ani nikdy nedosáhneme, abychom to zase nemuseli točit třeba 5000 lajků a bude další recenze MRE. Nezapomeňte se o tohle video jako vždycky podělit s kamarády na Facebooku, díky moc, že jste se dneska dívali a budeme se těšit u dalšího dílu zase. Ahoj!